18 nějaké drobáky na jednom terči, takže holky na to mají. A sám se poved, slyšíme tam klasický bělský zvon, který mají krásný košík podání holek. Pokud se nepletu, tak je to jedna z holek Českovic. Rozhodnacího hodináka Vaša Čepán. Naši a dává. Rozhodčí ještě jsem neviděl, mimo je bílý prapor, takže čas je určitě.